pražské Nikon fotogalerii se odehrál křest DVDčka scénaristického a režijního debutu Jiřího Mádla Pojedeme k moři. A vedle samotného Jirky se ho zúčastnil i představitel Harise, Honza Maršál, otec hlavního hrdiny Petra Šimčáka, producent Miloš Šmítmajer a jako tři sudičky herečky Eva Josefíková, Tereza Voříšková a Eliška Křenková. Mimochodem Eva i Tereza vypomáhali i při natáčení jako uklízečky nebo při řízení dopravy, zatímco Eliška se v té době slunila u moře. Já si chcem, aby pod každým stromečkem teď na Vánoce bylo tady to vidíčko Pojedeme k moři. A myslím si, že to je asi pro nás s holkama taková podsta, že bychom křtili Jirkovo dítě. Myslím, že to je možná víc. Takže to velmi, že nám vkládá takovouhle důvěru, tak ať to ví vidíčko. Tak sudičky, pojďte. A je brzo to. Na borce, pojďte. Film Pojedeme k moři získal za krátkou dobu od premiéry už 12 cen na festivalech po celém světě. Od domácího Zlína přes Chorvatsko, Rusko až po jihokorejský Soul. Není divu, i kritička Mirka Spáčilová o Pojedeme k moři napsala, že je to jeden z nejlepších českých filmů tohoto roku. Možná i nejlepší. A naštěstí se film líbí i divákům. Nyní ho mají možnost mít doma, jako DVD.